Klub za starou Prahu uvádí Začneme takhle touhletou neslavnou ženskou, která už přestává platit, protože už je to strašně stará reklama a teď se bude měnit v něco nového. Tak já bych vám rád tady představil vlastně tu knížku o 100 letech Pražské kabelovny. A jak bych začal nejlíp. Když jsme se rozhodovali, že se píšeme ke 100 letům naší továrny knížku, tak jsme narazili na velkou diskuzi, kterou jsem teď s panem Navrátilem vlastně pokračoval náhodou tady v krámě, jestli se knížka vyplatí nebo ne, jestli někdo bude číst, jestli někdo bude mít, jestli se to vůbec v dnešním moderním světě hodí. Ta diskuze byla docela napjatá a nakonec teda zvítězila ta malá skupina, která byla pro knížku. A myslím si, že nakonec to všechny, kteří se na tom podíleli, velmi bavilo. Musím říct, že mezi nimi byly původně i ty odpůrci té knížky, takže některé příspěvky v té knížce jsou i od lidí, kteří vlastně, řekněme, o knížkách si moc nemysleli, ale nakonec je to velmi bavilo. Protože jsme tu knížku nedokázali sepsat sami a vůbec nějakým způsobem zeditovat a sestavit, tak jsme poprosili pana Berního, aby se nám tomu věnoval. A on v podstatě to, co z nás vytáhl, sebral, dal do nějaké literární formy a do nějaké prostě rozumného postupu. A to, co jsme nevěděli a neměli, dopsal, popřípadě dohledal v archivech. Takže udělal tomu samozřejmě i obrovskou práci, protože, jak se později dozvíte, je kabelovna v rukou původních majitelů, tak i ti majitelé měli veliký zájem o tom, aby vlastně se dozvěděli něco víc o své minulosti, než vědí. A musím teda říct, že i díky panu Bernimu, který se velmi intenzivně pohrabal v archivech, se toho o svých předcích také dozvěděli víc, než věděli předtím. K té kabelovně jenom bych chtěl tak nějak nastínit současný stav, abyste vůbec věděli, o čem se mluví. Pražané znají tuhle kabelovnu pod názvem Kablo Hostivař, protože pod tímhle názvem vlastně prožívala poslední éru komunismu a závěry socialismu. Nicméně Prakab se jmenovala dřív, když ji založil pan Kolben. K tomuhle novému jménu, staronovému jménu se vrátila v roce 92, když se vrátila do rukou vlastně potomků jejich zakladatelů. Tady vidíte, kde kabelovna působí. Ty tmavé země jsou tradičně naše trhy a jsou to i země, kde máme další továrny sesterské, ty světle zelené, tam v podstatě dodáváme. Dodáváme ale i třeba do Izraele a do Austrálie, ale to spíš výjimečně, protože vyrábíme kabely. Kabely se strašně těžko vozí po světě, protože je to velmi těžká věc. A v každé zemi mají taky trochu jiné normy, takže nějaký světový rozmach tady skoro není možný. Toto jsou současní majitelé, jsou to bratři Tremelové a jsou to prasinovci Otty Steinera, který společně s panem Kolbenem fabriku zakládal. Oni to nevlastní dneska celý, dohromady mají asi 12%, většinu vlastní jejich maminka, protože když koncem 20. století zemřel jejich otec, tak v podstatě se to dědilo klasickým způsobem. Tady vidíte historii kabelovny, přičemž historie pražské kabelovny začíná v tom roce 1921. To předtím je vlastně naše mateřská společnost Čvechatské kabelové závody a ty jsou ještě daleko starší. Je tady zajímavý moment v tom, a na to bych chtěl, abyste se soustředili, že ve všech etapách a ve všech fázích svého vývoje kabelovna vyráběla kabely. Což je strašně zvláštní, protože v jiném průmyslu to takto nebývá. Většinou za války, potom je tam nějaký válečný průmysl, nebo prostě za nějakého jiného zřízení se továrna změní na něco jiného a pak se k tomu třeba vrací. V případě pražské kabelovny to tak nebylo.
Je velmi zajímavý, že vyráběla vlastně kabely až do teďka, pořád je vyrábí dál. A v podstatě tenhle výrobek nebo ten obor je velice úzce spjatý s elektroprůmyslem a v podstatě ten průmysl jakoby kopíruje tu historii, nebo ta továrna kopíruje historii tohoto průmyslu. Tady to vidíte až do roku teď, do roku 21. V kabelovně se dál investuje, rozvíjí se, ale je pořád na svém pozemku. Ta budova, kterou tady vidíte vpravo dole, je původní budova z roku 1921. Takže ještě v té budově dokonce vyrábíme. Proto taky zajímavá ta kniha o těch průmyslových objektech. My jeden takový máme v továrně přímo. Nebudu vás tady nudit nějakýma technickýma věcma kolem kabelů. Proto jsme se tady nesešli. V současné době, to je status roku 2021, takže loňský rok, máme 320 zaměstnanců, máme obrat 5 miliard korun, což vypadá velmi zavádějící množství, ale musím připomenout, že hospodaříme s velmi drahým materiálem. Takže tam zpracováváme 15 000 tun mědi a už od toho se odvíjí ten obrovský obrat. Máme pozemek nějakých 132 000 metrů čtverečných, takže poměrně velký pozemek, zase ten původní, tak jak ho zřídil pan Kolben, a máme výrobní plochu asi 35 000 metrů čtverečných, co se teď mění, protože tam dostavujeme haly dalších asi 20 000 metrů čtverečných. Vyrábíme kabely do 1 kV, což pro laiky v podstatě jsou to ty kabely, které vedou od trafa k domu. Takže to, co se vede pod chodníkem, to, co se vede v silnici, jak tím má každý připojenou svou vilku v zahradním plotě, má ten Antoníček, kde v podstatě je to připojení, tak to, co přivádíme do téhle bedinky, je do 1 kV a v podstatě tyhle kabely vyrábíme my. Takže pro města, pro obce, pro průmyslové závody a takovéhle použití. Děláme i železniční kabely, už tradičně a dlouho, ale neděláme je pro železniční vozidla, děláme je pro železniční trati. Takže našimi kabely jsou napájeny stavědla, závory, semafory, různé záležitosti kolem vyhybek a tak dále. Jsou to ty kabely, které leží u trati na zemi. Hodně specializovaný jsme na bezpečnostní kabely, co jsou kabely, které v podstatě nějakým způsobem fungují v ohni. Po případě ten oheň nerozvíjí nebo ho nějakým způsobem neznepříjemňují, například kouřem. Takže máme kabely, které v podstatě v ohni nekouří, nepůsobí z nich škodlivé látky typu chlor a podobně, ale máme kabely, které třeba oheň i retardují, takže v podstatě jejich hořením se spíš ten oheň utlumuje. Děláme i sdělovací kabely, to je pro telekomunikaci v podstatě umírající obor, protože dneska jde hodně do skleněných vláken, kterými nevyrábíme, ale přesto jsou některé telefonní věže, telefonní ústředny ještě napojeny metalickými kabely, tak ty děláme my. Máme na to poměrně intenzivní vývojová centra, zkušební laboratoře, takže v podstatě, a to je zase velká tradice stoletá, my jsme schopni dělat veliké novinky, sami si je zkoušet a uvádět je na trh. V podstatě držíme spoustu patentů, řekněme bych tak v průměru jednou za 2 roky získáváme patent další na nějaké novince. Zajímavé objekty, které tady v Praze hodně znáte a které byly vybaveny vlastně naší technikou, je například rekonstruované Národní muzeum, kde se poprvé použily speciální kabely, které můžou do vlhka i do ohně, a sice použily se vlastně v podzemních prostorách Národního muzea, kde po rekonstrukci je Národní muzeum zpřístupnilo. A jsou to takové katakomby. Ty katakomby mají blbou vlastnost, že v podstatě z toho svahu Vinohrad tam dvakrát, třikrát do roka nateče voda, která se tam drží třeba několik týdnů a potom to zase vyschne a zase je to přístupný. A právě proto ta elektroinstalace tam není tak úplně jednoduchá, protože vlastně musí splňovat hořlavostní normy jako uzavřený prostor, kam chodí veřejnost a zároveň to musí vydržet ve vodě a neskazit se přitom. A my jsme tam dodali vlastně patentované kabely, které shodou náhod akorát byly hotové a schválený úřadem
aby se daly používat veřejně. Tady toto je komplex navazující na O2 arénu. To je to, jak tam vedle O2 arény staví to velké parkoviště a v podstatě ty další sály, tak přesně jak jsme vybavovali O2 arénu, tak vybavujeme i tyto prostory. Kdybyste si vzpomněli na Prakap a šli tam na nějaké sportovní utkání nebo něco takového, když se podíváte skrz ty průhledné podvěšené stropy, tak vidíte na těch nosných systémech oranžové kabely. A to jsou většinou naše kabely, protože se s nimi ovládají nouzová světla, požární hlásiče, ohňový rozprašovače a takové ty bezpečnostní věci. Další z velkých projektů je samozřejmě metro. Já vždycky dětem, kteří se ptají, kde ty kabely uvidí, tak říkám, když se koukáte z okna metra a jedete, tak ten oranžový kabel jede nahoru a dolů a nahoru a dolů a vypadá jako, že za tím oknem běží. Tak to je většinou kabel od nás. Tyhle výrazné barvy, oranžová, červená, světle zelená, většinou ukazují na nějakou bezpečnost ohni a samozřejmě si umíte představit, že těch kabelů v metru je spousta. Prostě tam, kdyby začalo hořet, tak musí fungovat ventilační klapky, odsávání, nouzové dveře, nouzové osvětlení a tak dále. A většinou proto tam jsou kabely od nás. To samé se týká tunelů. Tohle je tunel Valík u Plzně na dálnici do Norimberka. Teď jsem tam v minulý týden jel s naším panem majitelem a říkám, tak to je ten tunel Valík, který jsme vybavovali, já nevím, kdy to bylo. Před nějakýma 19, dva roky jsem chtěl říct. A on se tak ošklíbnul a říká, takovej krátkej. A tak pak mi došlo, že je Rakušan, takže mu samozřejmě ten tunel mohl přijít krátkej, protože on je dlouhý, asi 380 metrů. No a tady už v podstatě k naší továrně, a to možná nám potom řekne víc pan spisovatel, ale já bych chtěl všem přítomným říct jednu strašně zajímavou věc. My když jsme v podstatě se začali zaobírat tím stoletým výročím továrny, historií těch osob, které tu továrnu vlastnili, založili, vedli a pracovali v ní, přes období věků, tak se vlastně spojili úplně nečekaně před náma obrazy vlastně několika dějů. Jeden děj je ta továrna samotná, kterou tam v podstatě v Polích pan Kolben postavil jako svůj osobní podnik, aby mohl dodávat kabely a podobné výrobky pro své ČKD ve Vysočanech. A vlastně, jak už jsem říkal, osud té továrny po 100 let vlastně nezměněn. Druhá záležitost nebo druhý paralelní věc je osud těch lidí, kteří kolem té továrny v podstatě se pohybovali a prožili, přežili anebo nepřežili války, krize, vzestupy, znárodnění, komunismus, socialismus, privatizaci. Je to prostě strašně zajímavý osud, který se s tou továrnou pojí a osudy těch lidí opravdu píšou velmi zajímavý příběh. A to všechno korunuje v podstatě ten elektrotechnický obor. Kdy vlastně ten obor jakoby paralelně se s tou továrnou a dějem a s těmi lidmi vyvíjí. Oni často byli klíčové osoby v podstatě z hlediska světového měřítka v téhle záležitosti. A když si vezmete tu jejich továrnu, která to všechno prožívala a dodneška prožívá, tak je to strašlivě zajímavá paralelní větev, která v podstatě úplně člověku mrazí po zádech. Já jsem panu Bernýmu slíbil, že o té elektrotechnice trošku promluvím. Dovolil jsem si i do té knížky napsat takový lehký úvod vlastně do elektrické vědy. Je to záležitost, která vlastně tvoří dnešní svět a po všech těch dobách páry a já nevím čeho všeho, tak dneska vlastně prožíváme elektrický a elektrotechnický svět, který velmi úzce souvisí. Ta věda přestože vůbec není nová, protože elektřinu už pojmenovali v Řecku a v podstatě v nějakém 17. století se jí začali intenzivně věnovat všichni ti, kteří teoreticky připravili, ať to je pan Volta, Ampère, Ohm a prostě jak se všichni jmenují, tak po nějakou dobu vlastně ta věda byla velmi přesně a ta chemie a fyzika kolem toho poměrně přesně popsaná
ale nevědělo se, co s ní. Ale až vlastně na konci toho 19. století a začátku 20. století se vlastně objevila ta skupina mladých inženýrů, kteří prostě věděli, co s tím, co s touhle naukou počít. Ať už mluvíme o Edisonovi a v podstatě Kolbenovi a všech těchto lidech, kteří se všichni znali, Tesla, jo, je velmi známé jméno. A tito lidé v podstatě v poměrně malém množství, můžeme jich napočítat v podstatě na prstech obou rukou, dokázali po světě tu vědu v podstatě uvést do života. Uvést do života takového, že vlastně dneska bez toho nemůžeme fungovat. Můžete si představit, co se tady stane, až vypne proč. Tak jo, pokud stojí venku svítí sluníčko, tak ještě aspoň najdeme cestu na most, ale jako jinak si moc nepomůžeme. A to v podstatě způsobili tyto pánové. A je strašně zajímavý, že my v Čechách a my v Praze jsme byli velmi, velmi u toho, díky vlastně našim rodákům. A hodně se to právě odehrávalo v té továrně. Na tom místě, který tam dodneška je a který je nezměněný a který pořád se tam děje ten stejný děj, což je strašně, strašně zajímavý. A teprve vlastně, když jsme potom napsali tu knížku a celý si to nějak srovnali v hlavě a začali se k tomu nějak vyjadřovat, tak si myslím, že si toho spousta lidí uvědomilo, co se vlastně na předměstích Prahy dělo a dodneška děje, že to vlastně není přerušené. Samozřejmě to dalo podnět k tomu se možná podívat i na jiné takové záležitosti, protože co si budeme povídat, před chvilkou jsem si tamhle opatřil knížku o Ringhoferovi, tak ono to s těma vagónama taky nebylo až tak jako nudný. On jako kotlář, jo, v podstatě největší výrobce vagónů za Rakouska, Uherska a tak dál, a zase si vemem, že tady v Praze v podstatě se takhle rozvíjela železnice, podobně jako v Anglii, tak jako není to tak úplně bez. Nemělo by se to podle mého přecházet jen tak s přehlédnutím. Takže tolik. Pane Perný, pojďte vám k tomu něco říct. Tak já se teďka už teda dostanu konkrétně k tomu Prakabu. Ale jak už pan Sýšek říkal, my musíme začít trošku někde jinde. On ten Prakab měl ty kořeny docela hluboké, mnohem hlubší, než to na první pohled vypadá. Ačkoliv si všude dočteme, že tu továrnu založil pan Kolben, což je samozřejmě pravda, tak by ji nemohl nikdy založit, nebýt pár jiných lidí a docela dlouhé doby předtím. A první člověk, u kterého musíme začít, je pan Otto Steiner, kterého tam na levé straně vidíte ho na obou snímcích. A Otto Steiner je člověk, který se narodil v Praze do německé židovské rodiny a vydal se cestou hodináře. On původně byl hodinář. A v té Praze moc dlouho nepobyl, on se vydal do světa a skončil v Karlštejně. Neskončil, ale chvíle nevíme, kde byl, ale pak se objevil v Karlštejně, ovšem ne v tom našem Karlštejně, ale v rakouském Karlštejně. A to bylo město, kde se právě hodně vyráběly hodiny a hodinky a podobně. A on tam založil firmu a začal tam ty hodiny vyrábět. Ale poměrně brzo, během nějakého roku, dvou, přišel na to, že jde špatně a že ho to nebaví. A že to, co se vlastně vyučil, není úplně to, co chce dělat, protože on zjistil, on to pak i napsal, že ten čas má jednu strašnou nevýhodu. On se dá měřit a je to zajímavé, když se měří, ale to je to jediné, co se s ním dá dělat. A pak už s ním nic jiného dělat nemůžeme. A teď v té stejné době se rozjížděla ta revoluce s tou elektřinou a on najednou viděl, že to je něco úplně jiného a tam to nemusí jenom měřit, tam se s tím dá opravdu něco dělat. A on řekl, to je něco, u čeho já chci být, a vykašlal se na hodiny, nechal hodinářskou firmu a přesunul se k Vídni do toho Švechatu, což je město, které už ten název jsme tady několikrát slyšeli. A on tam koupil takový starý mlýn, přádelnu, která už byla skoro na odpis, a on to celé zrenovoval, dal do toho všechny peníze, co měl, a postavil továrničku. Já si tam máme, nemáme. Tak to byla tato. Tam vidíme to tam, já mám krásný ukazovatko. Vidíme tady kabel fabrik Otto Steiner. Takže je to jasný důkaz, že to je ona.
a začal vyrábět ty kabely, jo, a vodiče a tyhle věci. A Otto Steiner měl jednu výhodu a jednu nevýhodu v tom, s čím obchodoval, nebo to, co začal dělat. On tím žil, on byl srdcař a jeho to strašně bavilo. A věděl o tom všechno, co o tom vědět mohl, takže se samozřejmě musíme dohadovat, jsme v nějaký 90. letech 19. století. Ale myslím si, že to dělal asi moc dobře. Ale jednu věc neuměl a to on prostě nebyl dobrý obchodník. Jo. A teď on stál proti docela velkým kartelům, které šly hlavně z Německa, ne tak z Rakouska, ale hlavně z Německa. A on s ním nechtěl nic mít, protože on si plnil sen. On začal dělat to, co chtěl dělat a proč by se měl tamhle spolovat s nějakými kartely. Takže on to chtěl dělat sám za sebe a velmi brzy zjistil, že si díky tomu hraje na strašně malém rybníčku, protože ty kartely ho úplně odřízly od všeho ostatního. A po nějakých 5-6 letech on zjistil, že bude krachovat, že prostě na to nemá najednou. Ale ještě neskrachoval, protože se dobře oženil. A tady vidíme paní Henrietu. A to byla dcera pana Egra, ke kterému se za chviličku dostaneme. Ona byla z velmi bohaté rodiny a přinesla do té firmy hodně peněz, díky čemuž teda Otto Steiner mohl tu firmu znovu nakopnout a znovu rozjet dál. Ale přeci jenom už to dlouho to netrvalo. A na začátku 20. století bylo jasné, že už prostě to dál nepůjde a že on to vést nemůže a že teda zkrachuje. Už byl v insolvenci, už to vypadalo opravdu na tu nejhorší variantu, když ho podruhé zachránila jeho žena, respektive tentokrát její otec, Heinrich Egger. A toho už tady máme na fotce. A jsme zase v té Praze, jak říkal pan Cíšenk. To je další pražský rodák, který stejně jako Otto Steiner vyrazil z té Prahy do světa, respektive taky do Rakouska a taky do Vídně. A ten asi, jemu asi nějaké kabely byly v první chvíli pravděpodobně úplně jedno. On obchodoval s železem a s litiny a vyráběl šicí stroje a podobné věci, ale on zase měl to, co neměl ten Steiner, on prostě uměl obchodovat. A on uměl ten biznis, bychom dneska řekli. Takže do té firmy vstoupil vlastně v momentě, kdy už ta firma byla hotová na odpis a zachránil ji, on ji převzal, dokonce pořád to byla jedna rodina, tak on nechtěl, aby ten Steiner to nějak moc odnes, takže on ji sice převzal, ale nechal jí to jeho jméno a vypadalo to, alespoň si myslím, že prostě Steiner se měl starat o tu výrobu a ono ten prodej a že by společnými silami jeli dál. Nicméně o to Steiner v zápětí umřel, takže to celé převzal hned na počátku 20. století ten Heinrich Egger. A od té doby už je to spojené tedy zase s jeho, nebo tak ono je to pořád stejná rodina, takže jste stejnou rodinou, ale proto Steiner a Egger, ale je to jedna rodina. No a tam už se zase dostáváme zpátky k té Praze a už se přibližujeme k tomu Prakabu, protože jak Egger, tak už teda Steiner otevřeli pobočky v Praze a ve Vídni a v Budapešti a už se tedy snažili to víc nasměrovat i do té monarchie, aby ten obchod trošku kvetl. A my sice nevíme úplně 100%, jestli už ten Emil Kolben spolupracoval s tím Steinerem, ale víme 100%, že už spolupracoval s Heinrichem Eggerem a že už od ní kupoval ty kabely a nejenom, že je kupoval, ale oni si zjevně padli do oka víc než jenom obchodně, protože ty jejich osudy se začaly docela hodně prolínat a ty firmy začaly být hodně, hodně propojené, aby jsme taky viděli pana Kolbena. A jednak Heinrich Egger už trošku stárnul a přišel na to, že ten Kolben je strašně schopný člověk a ví, co dělá. Navíc si, jak jsem říkal, padly donaty, takže on ho pustil do té firmy a pustil ho tam až nebývale hodně. On mu prodal dost velkou část, dost velký podíl a ačkoliv si samozřejmě držel největší podíl a hlavní slovo, tak mu nechal i rovnocenné rozhodovací právo, takže ten Kolben se stal vlastně nebo stál na stejné úrovni jako ten hlavní ředitel, ten Heinrich Egger v tu chvíli. A bohu, jak by to celé šlo dál, kdyby nezačala první světová válka a všechno to nenabralo trošku jiný směr. Za prvý Heinrich Egger zemřel v roce 1917. Měl to po něm převzít jeho syn Robert, který ovšem v té době byl na frontě a navíc upadl do zajetí ruského a byl tam celou válku, ještě on se sem vrátil až asi 2 roky po válce, takže byl hodně dlouho mimo hru. Ale zase Kolben nemohl tu továrnu převzít úplně, ten zase měl tady, budoval svoji firmu a vlastně už zárodek ČKD pozdějšího. Takže tu firmu převzal zase jeho kolega, který se tam hodně pak, hodně mu došlo, byl tam celá 20. a 30. léta. A začali to víc propojovat s tou Prahou, protože Kolben byl v Praze.
A hlavně, když skončila válka, tak se samozřejmě rozpadla celá monarchie, takže se úplně změnil ten obchodní systém. Najednou už nebyly, už to nebyla Praha, Vídeň, ale už to byly dvě země. Takže oni vymysleli, že tihleti švechačtí kabeláři otevřou teda v Praze pobočku, kterou bude mít ten Kolben na starost. A to se skutečně stalo v roce 1919. Stalo se tak ve Vysočanech. Tohle to je budova Vysočanského pivovaru starého, který těsně předtím vlastně ukončil provoz a byl takový nevyužitý, a protože Kolben ty Vysočany dost dobře viděl, co se tam děje, že? Tak on tam měl jádro svého podniku, tak si to vyhlédl a doporučil to skutečně ti švechačtí koupili a vznikla tam pobočka té rakouské kabelovny. Ale Kolben byl podobně jako Eger ten dobrý obchodník. Jo? On dobře viděl, nezapomeňme, že jsme v roce 1919. Že jo? Zrozpadla se monarchie, ta vlastenecká vlna, prostě to nadšení z toho, že vznikl nový stát, tak bude chtít někdo kabely od Rakušáků? No, asi nebude, že jo? Takže ten Kolben vymyslel takový úžasný, takovou kličku. A aspoň já jsem přesvědčený o tom, že to byla klička, jo. A řeknu vám, proč hnedka. On odkoupil tuhletu vysočanskou pobočku a založil novou firmu. Založil pražskou kabelovnu, nebo tedy pražskou továrnu na káble tenkrát. A já si myslím, že to udělal, protože věděl, že prostě od pražské kabelovny budou ty kabely kupovat raději než od švechatské kabelovny. Protože když se pak podíváme do pozadí té firmy, tak zjistíme, že oni vlastně to pořád vlastnili ti Rakušáci. Oni, Kolben měl sice největší podíl v té firmě, ale všechny ty ostatní podíly měli ti pánové a dámy z toho švechatu, ti potomci té rodiny. Takže ono to vlastně bylo tak trochu Kolbena, trošku jejich pořád. A ten Kolben během dalších 20 let tak postupně skupoval ty kousíčky od nich a to koupil kousek od jednoho a to kousek od druhého, až to teda před válkou skutečně už ovládl na tu firmu naplno. Ale v téhleté éře je to pořád tak trošku ta rakouská kabelovna, ale už pod prostě novou vlajkou, pod pražskou vlajkou. Tady máme i kupní smlouvu, jak nám to vznikalo. Zakládací. Tady už vidíme plány, jak už nám vznikají. A za chvíli už tady máme tu konkrétní kabelovnu. Tady už je to, to už jsou nějaký 60 let, už je tam kabel, ale ten základ, to je vlastně tato část. Tak to je to, co postavil už ten Emil Kolben, protože ten pivovar v těch Vysočanech se ukázal, že přeci jenom je to víc pivovar a na tu elektrotechniku, že to tak úplně není. Takže on se rozhodl, že musí s novou firmou postavit taky novou továrnu. A vyhledal si tu hostivař. Nebyla to náhoda, protože hostivař tenkrát taky strašně chytla dech. Právě s tou průmyslovou revolucí, dá se říct. Hostivař byla po staletí naprosto bezvýznamná výzka, můžu to říct, páč tam bydlí. A skutečně to byli sami zemědělci, ale v roce 1871 došlo k takové drobnosti, a to, že když se dělala železnice z Prahy až na Vídeň, tak se tam postavila zprvu zastávka, postupně se začala zvětšovat, už to bylo takový malý nádražíčko, přidali nejdřív jednu kolej, druhou kolej, až se ukázalo, že se tam už dá překládat zboží a najednou se z té hostivaře vlastně stalo strašně zajímavé místo, protože byla to první zastávka za Prahou, Šovice ještě neměli v té době nádraží a vedlo to až do té Vídně, takže najednou to bylo místo, které pro ten průmysl začalo být hrozně zajímavé. No víc od té Prahy to bylo kousíček, že jo. Kolem železnice tam byly samé lány, tam nebylo nic, samá rovinka, takže tam se skvěle stavilo, takže tam začala vznikat jedna továrna vedle druhý a je to tak dodnes, všechny ty továrny tam, skoro všechny tam do dneška stojí. A začalo se tam vyrábět úplně všechno, ať už to šlo přes kovy, ať to šlo přes dřevo, papír a barvy a sklárny tam byly a filmový ateliéry a já nevím, co všechno, asi cokoliv vás napadne, tak se v té hostivaři začalo dělat. A takže nebylo divu, že i ten Kolben tam zamířil do toho a postavil tam, já myslím, že tam dokonce máme víc foteček toho. Tady krásně vidíte, jak je to opravdu ještě ta zemědělská oblast. Tam v pozadí už je ta, to už je prakap, to už je ta továrna, tam ji máme nic zblízka. Máme tu i krásnou fotku všech zaměstnanců někde z 20. let. Pana Kolbena bychom tam marně hledali, než bychom ho poznali teda v té velikosti, ale Emil Kolben
si držel vlastně tu majitelskou pozici, ale on přece jenom byl spíš v tom budovaném ČKD pořád. Takže on si sem dosadil svého zetě, manžela své dcery Gréty, který se jmenoval Ignác Šik. Docela zajímavé, mě to aspoň přijde zajímavé, že pořád jsme v těch 20. letech pořád taková patriarchální doba, ale ty Kolbenové už měly takové jméno, že ten Ignác Šik si po sňatku s tou Gréty Kolbenovou vzal vlastně její jméno a stal se z ní tedy Ignác Šik Kolben a to samé udělal druhý zeď Kolbena, to byl Wilhelm Lieder a ten zase dostal na starost druhou pobočnou továrnu toho Kolbenova impéria a ten se tady zase přejmenoval na Wilhelma Liedera Kolbena. Celý to osazení té továrny původně přišlo z Vysočan, ale velmi brzo se ukázalo, že oni ty Vysočany od Hostivaře nejsou daleko, ale taky nejsou blízko. A v těch 20. letech samozřejmě nefungovalo žádné spojení přímé, takže oni by to museli po té železnici celé objet přes to dnešní hlavní nádraží a určitě to šlo, ale bylo to časově náročné, nebo jít pěšky, je to nějakých 10 kilometrů. No není to jako moc, ale choďte to dvakrát denně, že? V zimě někdy je to 2 hodinky tam, 2 hodinky zpátky. Takže ta vysočanská část dělníků velmi brzy z toho odpadla a vlastně pak tu továrnu už tvořili hlavně lidé z té Hostivaře. Co tam máme? Horská továrna. Jedna z nejstarších reklam dochovaných. Tady už máme pár obrázků taky z provozu, ať vidíte, jak to vypadalo, co se tam dělá. Ten důvod, proč to taky stavili u té železnice, všechny ty továrny a pochopitelně vlečka. Je to taková nenápadná věc, ta vlečka, ale vlastně to je strašně důležitý. No, protože ať už se vozí materiál tam, nebo se naopak pak vozí ty výrobky dál ven, tak je to v době, kdy pořád ten automobilismus byl v plenkách. A což mi nahrává vlastně do další věci, že ten Kolben už v téhleté době vystihnul, že vůbec měl čich, neuvěřitelný čich na to, co bude fungovat, co bude do budoucna. Automobilismus je jeden z věcí, do které taky on investoval, že ať už Pragovku, tak pochopitelně potřeboval do toho kabely, takže zase všechno šlo z Hostivaře. Telefonní spojení vystihnul, úplně do toho šlo strašně moc, to pomohlo té firmě. Rozhlas, jo. 20. léta začíná rozhlas. Za pár let budou mít všichni doma rádio, ale to v tu chvíli ještě nikdo nevěděl, když rozhlas začínal někde v těch Letňanech nebo v Belých, nebo kde to bylo, tak tam byli 4 lidi a říkali sportovní zprávy a burzovní informace. A vůbec se nečekalo, co z toho vyroste, no, ale on už tušil a dobře udělal. Ta firma skutečně nabírala obrovský rozjezd. Neměla to jednoduchý, zase nechci předstírat, že to bylo jet snadný všechno, protože ten začátek té první republiky musel být strašně těžký. Že? No, dneska je to všechno takový zkreslení do té ideální masarykovské éry, ale velmi brzo potom po opadnutí té euforie, že první krize přišla s tím, že nebylo uhlí a veškerý průmysl najednou zjistil, že nemá to nejzákladnější, co potřebuje v tu chvíli. A kabelovny neměly materiály, neměly kovy, neměly ty gumy. Kupoval se odpad z válečných zdrojů pořád, z Rakouska, úplně druhořadý zboží, ale z Itálie sem chodili docela levný zboží. Takže oni to měli těžký, taky se museli spojovat právě i do těch kartelů, co nechtěl ten Steiner, ale zase Kolben už byl v tomhle schopnější. Takže ta firma vzala i tu krizi zvládli prostě na jedničku. Nikdy se v té továrně, nikdy tam nebyly stávky nebo něco takového, ani za těch největších krizí, kdy polovina těch hostivarských továren prostě zastavila výrobu a podobně, tak u těch Kolbenů to vždycky fungovalo. On taky Kolben snižoval platy vždycky od zhora, nejdřív od těch nejvyšších postů a až nakonec od těch dělníků. Nevím, jestli to byl takový nedomil, nebo si to prostě spočítal, že to je výhodnější, ale dělal to a skutečně se tam nikdy nestávkoval. To už je, myslím, začátek 40. let. Takže protože tady máme úsměvního pána, který přišel do té továrny, trochu teď předběžnu v čase, ale to nevadí. On přišel z Děčína, v Podmoklých byla taky tenkrát velká kabelovna, kterou zase měl Křižík, jeden z největších vlastně konkurentů Kolbena.
A když Němci zabrali Sudety, tak zabrali i tuhle tu továrnu a hodně lidí tenkrát přišlo ke Koubanovi. A tohle byl jeden z nich a on je zajímavý tím, že potom v 50. letech se stal ředitelem továrny a byl jim až někdy do poloviny 70. let. Kdy pravděpodobně on dokonce tam ještě chvíli byl, takže si myslím, že ho spíš odstavili z politických důvodů, protože on nikdy nevstoupil ani do strany. Takže sympatia. Ale Jana Kablovna měla vždycky do ředitele, myslím, štěstí do dneška má teda vlastně. A ten komín, co stavěli, stojí do dneška. No, ten pak uvidíme, ještě si tam ještě fotka, kde je trochu větší. No, zvláštní je, že Emil Kolben měl ty dvě dcery, o kterých už jsme mluvili, a měl taky syna, který pořád trošku stál mimo dění, jo, těchto těch firem. Těžko tam vidět, jestli na něj měl ten Emil Kolben větší nároky než na ostatní, těžko říct. Hanuš Kolben nechtěl úplně se věnovat té elektrotechnice, ale tatínek ho k tomu trošku dotlačil, tak on to vystudoval, pak chvíli dělal někde v Ústí, ale pořád trošku jakoby nevěděl, co tak úplně chce dělat. Chvíli pracoval i pro tu pražskou kabelovnu, ale v takovém, no rozhodně neměl žádnou protekci a myslím si, že ho to možná trošku až, že mu to vadilo, protože v jednu chvíli prostě z té kabelovny odešel a založil si svůj továrnu, trošičku takový trucpodnik, to až působí. A vyráběl elektrické baterie, bohužel on to založil v momentě, kdy začala ta hospodářská krize, takže to úplně nezvládnul, asi po 5 letech ta jeho továrna zbankrotovala a tatínek teda za něj musel trošku tenkrát zaplatit. Tak se Hanuš Kolben zase vrátil zpátky do toho Prakabu, ale už tam měl i trošku lepší pozici a potom těsně před vlastně začátkem války dokonce to vypadá, že chviličku zastával i ředitelský post. Tady máme i fotku rodiny Kolbenových ze 30. let. Tady máme starého pana Kolbena s jeho ženou. Tohle to je ta Grety, jedna dcera, popravy její manžel Ignác Šik Kolben, ředitel Prakabu. To byla ta jedna linie a druhá celá linie byla zase Belma, toho Lídra Kolbena, a ty byly druhou továrnou a to byla exoluční materiál. A to je ten Hanuš. A tohle je takové poslední období, kdy to ještě všecko vypadalo dobře. No. Ještě 30. leta, ale už se nám ta válka blíží. A byl ten Kolben geniální v mnoha věcech, ať už to byla ta technická stránka, nebo konec konců i ten obchod, tak jednu věc taky neodhadl, a to prostě neodhadl tu agresivitu toho Německa, toho nacismu, teda co neodhadl to, co se bude dít, protože on měl opravdu výjimečné postavení. Na Kolbena to by bylo dlouhé povídání, na který nemáme čas, ale on se skutečně vypracoval z té naprosté nuly, on pocházel z relativně chudých poměrů, ze Strančic, z vesnice, prostě vystudoval, vyrazil do světa, dostal se na ty nejlepší místa, on pracoval pro toho Edisona, pro toho Teslu, skutečně se vypracoval na ten úplný vrchol, pak založil celé to ČKD, všechny ty pobočné továrny, to bylo opravdu impérium. On se setkal s císařem, jak s Františkem Josefem, tak potom s Karlem, on znal se s těmi největšími průmyslníky po celém světě, takže jemu to trošku dávalo pocit, že je nedotknutelný. A svým způsobem byl nedotknutelný, akorát prostě podcenil to, že těm nacistům je tohle všechno úplně jedno, protože pořád to byl žid. A nutno říct, že teda, ačkoliv z té rodiny, ať už pořád ten Švechat je napojený na tu kablovnu, pořád jsme spojený, tak ačkoliv oni, nikdo z nich nebyl nějak moc, jako by to nebrali moc vážně, dokonce někteří přišli i ke křesťanství a tak, ale je pravda, že všechny ty hlavní posty vždycky patřily židovským společníkům. Takže přeci jenom to společenství drželo v tomhle tomu sebe a ten Kolben úplně nevycítil sílu toho nebezpečí, ale vycítil, že samozřejmě to bude problém. Takže on se těsně před tím začátkem války začal dohadovat s Křižíkem, který už sice byl mimo dění, jako pan Křižík František, ale ta jeho firma pořád patřila těm největším hráčům na trhu. Si tam držel místo, já nevím, jestli byl ve správní radě, nebo měl tam funkci, ale už do toho nějak nezasahoval. Ale pánové se začali zkrátka dohodovat, že by Křižík tu firmu, ten Prakab, z větší části odkoupil, protože to prostě potřebovali někam zaparkovat, potřebovali to trošku skovat. A když už měli smlouvu na stole, tak přijel Wehrmacht a prostě to nestihli. Ale ono by jim to stejně k ničemu nepomohlo, protože v tomhle ty nacisti fungovali hodně rychle a Kolben musel odstoupit ze všech funkcí, které měl okamžitě. Musel vlastně prodat ty firmy, musel prodat i ten Prakab, který tady koupil Křižík. To už vidíme, že už tady máme
na těch bubnech už je křižík pořád, je brakavý křižík, prostě patřili pod ně. A to už jsou fotky, tady máme ten rozestavený komín pořád ještě. A to už jsou fotky z toho válečného období, kdy tedy Prakap přestal být samostatnou firmou a přišel jako akciová společnost pod toho křižíka. Podobná situace byla v tom Švechatu, no, kdy nacisti zrušili celou tu rodinu těch Steinerů a Egerů, vlastně z toho odstavili. Postupně všichni skončili v těch koncentračních táborech, pochopitelně. A firmy se rozdělily teda na dlouhá, dlouhá léta. Začala válka. Zprvu ten Kolben a jeho rodina ještě, přece jen ten jeho vliv byl hodně veliký, takže on se dokázal v té první fázi ještě vyhnout tomu nejhoršímu a takhle dostali takové to čestné árijství, že on nemuseli nosit ty potupné hvězdy, nemohli chodit do kin, do divadel, do restaurací, ale když potom nastoupil už Heydrich, tak všechno tohle skončilo a postupně vlastně čím dál tím víc členů té rodiny končilo v těch koncentračních táborech. Jediní z té rodiny, nejužší, kdo to nebezpečí nepodcenili, tak byl vlastně ten ředitel té kabelovny, ten Ignáci Kolben, a ti prostě v poslední chvíli vzali, co mohli, a odjeli do Londýna s celou rodinou, dokonce jejich syn potom vstoupil do Royal Air Force, a vlastně byl letec, dokonce jeho jméno i na tom pomníku, tady kousek. No ale Kolben jednak už taky, už mu bylo přes 80, už to byl prostě starý pán, že jo, a měl pocit, že on řekl, já nebudu emigrovat, co mi můžou udělat, kdo mě může něco udělat. Takže ta jeho nejbližší rodina zůstala s ním a nedopadlo to dobře. No. Já se k tomu za okamžik vrátím ještě. A tady už mám tíž jenom, myslím, že dva obrázky. Za té války ta kabelovna fungovala dobře, protože zase, co se budeme namlouvat, ať už tady byli kapitalisti, ať už tady byli později komunisti, ať to byli nacisti, tak byli prostě všichni potřebovali. Že? Takže ta továrna fungovala a fungovala dobře, dokonce se přistavovaly i další haly v té době. A tohle už teda vidíme spíš to nadšení, tohle už je těsně po konci války, rok po konci války, kdy se byla taková slavná akce, taková velká akce, kdy se tenkrát do Sovětského svazu, jakožto tehdy osvoboditelům ještě, tak se posílala velká zásilka. Dokonce to byla tak velká akce, že se přijel podívat a vyslechnout pár proslovů člověka, jestli ho poznáte na tu dálku. Tady je to za Potocký nám. Budoucí pan prezident se přišel i podívat na to, jak se to posílá. No, ale já se vrátím, nebo máme ho tam ještě, k tomu Kolbenovi, protože ten už v té době nežil. No, Kolben, je to strašně smutný, ten jeho příběh je opravdu neuvěřitelný, my jsme teď o tom mluvili před přednáškou, že je vlastně zvláštní, že do dneška není sfilmovaný nebo sepsaný do románu, protože skutečně, když už jsem o tom mluvil, když vezmete tu cestu od té píky opravdu příslovečné, jak on se, kam on se dokázal vypracovat, jaké impérium dokázal vybudovat. A potom přijedou nacisti, řeknou hotovo a odvezli ho do koncentračního tábora. On tam vydržel asi 3 týdny, jinak prostě to už nešlo jinak v tom věku ani. A smutné ještě bylo, že oni se tam potkali i vlastně s těmi původními majiteli z toho Švechatu, kteří tam postupně byli také navážení, takže se tam sešla celá ta rodina. A ten tragický příběh byl děsivý, jak tam prostě jeden po druhém umírali a ne všichni, někteří přežili ty koncentrační tábory, potom víceméně skoro všichni okamžitě opustili republiku, když už začínalo vidět, co se tady děje, a dodnes někteří žijí v Německu, někteří v Austrálii, někteří v Americe. A já... Co vám chci říct na závěr? Jeden ze členů té rodiny byl vnuk pana Kolbena, to vlastně syn toho syna, který našel úplně ve stopách té rodiny. On byl duší spíš umělec. I když Kolben byl hodně umělců, bratr Emila Kolbena byl malíř, vlastně i ten syn byl malíř, sám Emil Kolben psal, oni vždycky i ten umělecký, oni nějak uměli skoro všechno, to je fakt neuvěřitelná rodina. A ten vnuk psal tedy básně a nedávno vyšla knížka, taková knížečka dochovaných básní
z toho koncentračního tábora, které on psal v tom táboře. A ono z toho teda trošku mrazí, ale já vám přesto aspoň jednu přečtu, která se jmenuje Útěcha. Bylo tak snadné postavit si dům, ještě když kolem ostře žhnulo slunce. Pak ale sny, jež svěřil si jeho základům, rozerval vítr v tom rozbouřeném roce. A teď tu osamělý bez záštity stojíš a víš, že bohové staří byli lež, a i když nové ustanovíš, slabí jsou a nemohoucí též. Zase a znova se ta stavba sklání a ty unavený promlouváš teď skromně, klaskavé, krásné, temné paní. Neříkej nic, už nepomůžou sliby, jen zůstaň tu se mnou a usmíj se na mě, nyní, když odvaha mi chybí. Jo. Tak takhle psal vnuk pana Kolbena v těch posledních dnech. A tím já bych asi skončil. Je to sice smutný konec. Můžu doplnit, jeden vnuků Jindřich Kolben přežil vlastně ten koncentrační tábor a jeho žena Andreje Kolbenová, která žije v Mnichově 95 let, tak já s ním komunikuji a každý měsíc si voláme, je to účastná dáma. Takže ten Jindřich Kolben, ten umřel bohužel v roce 2013, ale taky bylo to, vlastně zažil i tu, že se vlastně jedna stanice metra jmenovala, kde on to odpíral. Vlastně s paní Kolbenovou v roce 2004 dostali na Praze 9 čestné občanství. Takže on si tady užil do toho roku 2013 docela po dědečkovi určitou část své slavy. On byl inženýr, letecký inženýr, účastný inženýr na letecké motory. V Mnichově, oni se v roce 68 paní Andrej rozhodla, že celá rodina vlastně emigruje přes Rakousko do Mnichova. Tam se usadili a do dneška tam vlastně celá rodina žije. Takže vlastně vidíte ten příběh, který jste tady říkal, tak vlastně pokračuje stále a říkám, jsme v kontaktu. Je fakt, že mě by zajímalo, protože to jméno, jak oni si spojili ty jména, to Schick Kolben, ta část té rodiny, tak to se vlastně tak se nikdo jiný nejmenuje. Takže to jméno se docela dobře hledá a i na internetu skutečně jsou dodnes Schick Kolbeni k nalezení i v té Austrálii, tam se pak ta část... Tak já jsem taky užil, jestli se s nima neskusit spojit pro tu knihu a tak, ale už jsme to, už toho bylo moc, no, už to bychom tam nedostali všechno. Pani Ritari určitě, jestli bude chvilka čas, tak bude mluvit o Bělé, Kolbenu, Kradešínský jedna a oni tam je ta věta Knichovská, teda ještě takhle řekneme, tak vlastně částí Bělé od Prahy, kde se dostala vlastně někdy okolo roku 2002 nebo 2003 a vlastně tam do roku 2013 vlastně ve třetině, protože děda rozhodl, že dostanou ty jednotlivý vlastně synové nebo části rodiny, dostanou určité podíly. Takže oni nemohli dostat celou vědu a jen horní část vlastně. To je taky takový, že ta australská, já teda neznám, že by existoval nějaký spojení s druhé australskou větí, to je, neznám. No. Ale Mnichovská dobrá. Tak já vlastně přidám ještě určitě slovo.